Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer, zdravím všechny posluchače. Toto je první díl podcastu na fotbalové téma, hlavně o České lize, o českých hráčích na kanále Zkreslený fotbal. Nebudeme to nějak zdržovat a půjdeme se rovnou podívat na aktuální e, témata z fotbalové ligy, z naší Fortuna ligy a můžeme se pak na konci podívat i do světa. Jdeme se ní podívat na slávy na mistra. Na tým, kde může vládnout spokojenost po poslední sezóně. Povedl se jim postup do ligy mistrů, povedl se jim v těžké skupině sice neuhrát tolik bodů, ale udělat dojem určitě se povedlo. V neposlední řadě samozřejmě výhra titulu, výhra ve Fortunalize. A i když samozřejmě se v půlce sezóny s náskokem 16 bodů rozhodli k velkému risku a to k velké odměně kádru a k puštění vlastně řekněme klíčových hráčů jako je Škoda, jako je Hušbauer a v neposlední řadě jako je Tomáš Souček takže odchod těchto tří hráčů a samozřejmě obměna za mladší a za nové se částečně nabízela v s tím pocitem, že měli 16 bodů náskok. Na druhou stranu to byl velký risk a jak jsme pak viděli, tak to byl ještě větší risk, než se čekalo, protože nebýt koronavirové pauzy a vlastně toho času, který oni měli potom na sehrání a na vyjasnění si a dojasnění si některých věcí, tak Bůh ví bez koronavirové pauzy, jak by celá souči skončila a předpokládá se po těch samozřejmě výsledcích před koronavirem, kde Slávě vlastně dvakrát prohrála, myslím jednou remizovala, tak by samozřejmě tu cestu k tomu titulu měla ještě těžší, než nakonec vlastně to dopadlo. To je potřeba říct a samozřejmě toto zaznělo i z úst trenéra Jindy Trpešovského. Samozřejmě suma Sumárům, postup do skupiny Ligy mistrů, velké zpeněžení Tomáše Součka do prestižní soutěže, a zakončená soutěž titulem, takže jak jsem říkal na začátku, ve Slávii může panovat spokojenost. Pojďme se podívat na její aktuální rozpoložení. Eh, diskutuje se několik věcí. Za prvé, trenér Jindřich Trpišovský buď už podepsal, nebo je těsně před podpisem nové dlouholeté smlouvy. A v zákulisí se mluví o tom, že jako první český trenér vůbec přesáhne jeho plat Milion korun měsíčně. Přesněji se mluví o částce milion třista tisíc korun měsíčně, což je, si myslím, docela uh, slušný uh, plat pro českého trenéra. Říká se, že ani András Tramačony neměl takovýhle plat. Dobře, to je na Trpešovský. Co se týče Inder já si myslím, že uh, samozřejmě jedna věc, nabídka, poptávka mohl jít, bylo to zmíněný před rokem, mohl jít do ciziny, ty nabídky tam byly a dobře placené. On zůstal tady a proto si myslím, že teď se tady pan Tvrdík snaží trošku z Jindr udělat českého Fergasna na tohle téma. Vlastně, myslím, mluvil Jindr pro časopis Forbes a možná někde jinde ještě. Samozřejmě v českých podmínkách je toto to složité, ale uvidíme, uh, uvidíme, jak to celé bude. Co se týká Jinta je potřeba ještě zmínit, že ta jeho cesta zatím působí trošku takový jako americký sen, nebo můžeme říct český sen, protože ještě před několika lety, když si se nepletu pěti lety, uh, trénoval na Žižkově, kde nebyly peníze, nebyly výplaty, trénovalo se v hovnech v parku, Jinde uh, se si dokonce musel půjčovat, pokud se nepletu od svého otce na dostudování a zaplacení trenérské licence a vlastně postupně, i když věřil svému snu a nevzdal se, věřil vlastně tomu, té práci, co dělá, věřil tomu, tak se vlastně skrz Liberec dostal až do Slávy a vlastně se dostal do situace, kdy on je aktuálně nejplaceným trenérem v České lize, ale i historicky nejdýplaceným trenérem České lize. No a jak říkám, jako doteďka, je to v podstatě takový eh, americko-český sen. Jo, americký říkám, proto samozřejmě American Dream je to známý americký sen. Koupím si starý jabko, naleštím ho, prodám ho, koupím si dvě, bla, bla, bla. Takže to je něco podobného. Pojďme se podívat na posily. Samozřejmě je to velice diskutované téma na sociálních sítích. Eh, v novinách, v médiích, že Slávě vlastně zatím posílila jenom ze Slovanu Liberec. Je na to mnoho vtípků. Slávě si z toho samozřejmě sama trošku, nebo fanoušci Slávě si z toho sami dělají trochu srandu, co jim zbývá. Samozřejmě posily aktuální ze Slávě byly čtyři. Je to Ondřej Karafiát, který přestoupil každopádně zadarmo jako volný hráč. Je to Honza Kuchta, který paradoxně ještě před jestli se nepletu rokem nebo půl rokem dokonce ještě patřil slávi, toho prodala, natrvalo a zase si ho odkoupila. Je to Tomáš Malínský, o kterém se ale mluvilo dlouho a který vlastně teď měl řekněme životní sezónu v Liberci a řekněme i poslední čas na přestup do, do velkého týmu aspoň u nás v Lize. A v neposlední řadě je to Michal Beran a tam je naopak tento nákup myšlený jako přísliv do budoucna, jemu 19. Diskutuje se za prvé to, že Slávě tahá hráči jenom z Liberce, že vlastně neumí tím, že ten, ty trenéři byli v Liberci, že neumí si vybírat odinut. Tak já na to mám vlastně určitý pohled, který bych vám chtěl říct. Samozřejmě je úplně logický to, že to můžeme se to převíst, nemusí se to mluvit o fotbale, můžeme se to převíst na normální práci. Jste vedoucí, máte nějaký tým, který vám dobře pracuje. Vás přeorientujou do jiného týmu, na jinou divizi, kamkoliv. No a co vy uděláte? Pokud máte tu možnost, tak si samozřejmě přetáhnete ty hráče, který jste měli předtím a ty vám Vlastně, protože je znáte, tak vám vlastně zaručí to, že vám odvedou vlastně stejnou práci a víte, co o nich máte čekat. Protože kdo nedělal, já chápu to, že kdo nedělal vedoucí, tak tohle to úplně tomu nerozumí a směje se tomu. A pokud máte možnost přivést si hráče, kterého znáte, a od kterého víte, co máte čekat, od kterého dokonce, o kterém dokonce víte jeho potenciál, protože tohle ty trenéři odhodnout umí, tak přece pak se nikdo nemůže smát tomu, že si ty trenéři berou hráče, který, které znají. Jo, to je prostě jasná věc. Na druhou stranu ten styl toho Liberce, obzvláště v té poslední sezóně, kdy se dal říct, že pod straném Hoftychem, nechci říkat, že byl podobný tomu, co hraje Slávě, ale myslím si, že se v plno ohledech se tomu přiližoval. Je to běhavý, agresivní fotbal, to znamená, že ty hráči samozřejmě teď byli zvyklí na určitý styl toho fotbalu, který je podobný tomu, co se dělá ve slávy. Tímhle tím bych chtěl tady uzavřít tu debatu ohledně nákupu Slávie z Liberce. Odevřela se tady ale samozřejmě i jiné téma a to je to, že Slávie vlastně obratem poslala do Liberce tři hráče na hostování. Jmenovitě je to Kuba Jugas, je to Honza Matoušek a je to myslím Daniel Kosek. No a opět tady vyplavává takový ty závistivý, až bych řekl, reakce, jak Slávě vlastně tam půlku Liberce udělá na hostování, protože se počítá možná, že se tam vrátí ještě právě Michal Beran, že by to byly čtyři hráči, že to už je v podstatě takzvaně skoro půlka týmu. No a že pak, když bude hrát Slávy, samozřejmě s Libercem, tak pravidlo, které prostě tady je, že ten hráč nemůže nastoupit, nebo ta dohoda, která funguje mezi, mezi obecně v Lize, mezi týmama při hostování, že ten hráč nesmí nastoupit na Proti tomu svému týmu. Což obecně já říkám, že je za mě správně. Jako já si nemůžu prostě představit tu situaci, jak může mít ten hráč obzvlášť takhle v lize, když fakt jde o hodně, jo, jde o peníze, o poháry, o, o budoucí kariéru. Jo, o, myslím, o vlastní třeba peníze, vlastní plat a tak dále, protože jste v dobrým klubu, v horším klubu ty rozdíly třeba můžou být. Mezi těma týmy, co se platů, to je jasný. Jaký pocity se v tom hráči musí vlastně míchat, když by třeba způsobil prohru v boji o titul vlastnímu týmu? Jo? Myslíte, že jakoby samozřejmě lidi ocení to, že hraje naplno a že třeba ten vlastní tým potopil? No a naopak, představte si, že udělá velkou hrubku proti vlastnímu týmu a to se naopak všichni budou říkat, je, no tak to je jasný, jako proti svýmu týmu prostě dostal instrukce a, a bude pomáhat svým vlastně kmenovýmu týmu. Prostě těch spekulací by bylo milion. Stačí jedna drobná chyba na jednu nebo na druhou stranu, a těch spekulací by bylo milion. Pojďme se podívat úplně do nenávna na příklad Murise Mešanoviče, který vlastně patřil, mladé Boleslavy patřil krátce a, a vlastně kupo, kopal v 90. minutě penaltu na tribunu Sever, se kterou měl velmi dobrý vztah. No, tu penaltu nedal. No a to, co se pak dělo na sociálních sítích a i šlo to skrz média, že vlastně to nedal na schvál. No to je přesně ono. A to on ani nebyl na hostování. Tohle si musí lidi ovědomit. Proto z mého pohledu to, že hráč nehostuje, pardon, to, že hráč, který hostuje v týmu a nest, nenastoupí proti svému kmenovému domovskému týmu, je za mě v pořádku. Druhá věc, co se skloňuje, je ten počet, že který vlastně Slávě do toliberce Liberce pošle. A slyšel jsem několik názorů, že vlastně Slávě tam posílá dobrý hráče, Liberec bude hrát proti ostatním vlastně v touhle sestavu s těma hráčem a i ze Slavy pravděpodobně, což nikdo nemůže říct, ale lidi to na rovinu hned řeknou. Třeba ty hráči se nedostanou, nebudou prostě hrát v základní sestavě, to už nikdo neví. Ale teď každý vlastně tvrdí, že je to prostě posílení. A pak, když bude hrát proti Slavy, tak ty hráči jim nebudou moc a tím pádem to znamená pro Liberec oslabení. A to je druhá věc. Samozřejmě, můžeme, mohli bychom se bavit o nějakých limitech. Ta, ten obecný dotaz, má vlastně zárodek jakoby v podle mě opravdu věci k zamyšlení, že by do jednoho týmu nemělo být více jak třeba tři lidi na hostování, obzvlášť v té samé soutěži tuplem. E, ale chtěl jsem říct to, že přesně o čem, o čem, jsem mluvil. Pokud ty hráči kmenoví vlastně, ale jsou na hostování a budou hrát proti tomu svýmu týmu, tak tam člověk nikdy neví, jaký oni výkon by dodali. Byli by třeba extra nervózní, naopak Jo, to se všechno může stát. A naopak za nima v té sestavě čeká kmenový hráč toho druhého Liberce, který vlastně třeba nemá místo kvůli právě tomu hráči na hostování. V tom případě v Liberci, kdyby tam bylo na místo, já nevím, poslali tam Jugase na stoperovi, tak by tam čekal nějaký mladý na No a co když právě tenhle hráč, to je přesně pro něj ta možnost se ukázat. Ukázat se v momentě, kdy ten hostující hráč vlastně nemůže proti tomu svým domovskému týmu nastoupit, tak v ten moment přece to je ta možnost pro toho hráče a třeba ten hráč podá mnohem větší a lepší výkon, protože kmenový hráč přece toho, toho týmu, dejme tomu toho Liberce, když to teď vemu na ten příklad, aby to bylo k pochopení. Takže dejme tomu, že Jugas nemůže hrát proti Slávy, nastoupí tam mladíček, prostě z Liberce, nastoupil, který čekal na svoji šanci a podá samozřejmě velký výkon, protože on chce ukázat, je to jedna z mála možností, protože přes Jugas se třeba na to stopera nedostane a přes eh, Chaluše. Jo, takže to je jenom zase vyšlenka zamyšlení. Nemůžeme přece na rovinu říct, že ten tým bude horší, naopak tam ty hráči budou hladovější. Takže tohle to je podle mě taková diskuze, je to možná spíš to, že je dost lidí, kteří teď závidí slávy tu situaci, závidí to, že si může dovolit koupit tady hráče, poslat to ho na hostování. Opět samozřejmě je tu diskuze o tom, jak široký slávě kádr má a srovnání samozřejmě s dob pana Jarolíma, kdy tam opravdu to nebylo uhlídaný, počítalo se s ligou mistrů, nakoupilo se a dalo se poslou plno hráčů a s tím byly pak problémy. Myslím si, že to není úplně stejný ten případ, dělá, tady se to dělá víc koncepčně. Já věřím e, tomu vedení, co je ve Slávi zdá se mi to. Teď třeba vydali článek o hostování vlastně Bčka, nikde moc takový slánky z ostatních týmů v Lize jsem neviděl a Slávi je vlastně řekněme, dala do jednoho článku informace o všech hostováních mladých hráčů a ta informace byla zajímavá, samozřejmě i hned byla, použitá, myslím, že ve sportu jako článek, sport to udělal článek. Takže tohle to je zajímavá informace, já myslím, že za je dobrou cestou, pokud chce být evropský klub, pokud to chce být evropský klub, tak takhle to dělat prostě musí. Podívejte se na všechny top kluby v Evropě, kolik hráčů mají po, po hostováních, ale pak se tam třeba za dvě sezony vrátí a jsou za hvězdy. Jo, tohle prostě pokud Slávě chce průběžně si udržovat prostě tu kvalitu, tak ty hráče, prostě ty potenciálně kvalitní hráče pod tou smlouvou mít prostě musí. To je jasný. Tohle to je asi ke slávě všechno k aktuální formě. Teď je vlastně, když to natáčím, tak se objevily spekulace, o čem jsem vlastně taky chtěl mluvit, že se furt mluví jenom o příchodech, ale slávě po té vlastně druhé úspěšné sezóně samozřejmě hrozí odchod několik hráčů nebo minimálně nabídky na několik hráčů. A o kom se mluví? Dlouhodobě se mluví o Ondrovi Kolářovi a na to nabídka si myslím, že určitě přijde. Otázka je, jak vysoká. Mluví se samozřejmě o Petru Ševčíkovi, který byl vyhlášen králem fotbalových trávníků. Já myslím, že dává kvalitní výkony. Myslím si, že nebude teď chybět v reprezentaci. Je to určitě hráč, který je i v dobrém věku, myslím, 24-25 let. Ty góly na Chelsea si myslím, že ho hodně, tak jako si myslím, Nechci říkat proslavili, ale určitě o sobě tím dal vědět do, do, do Evropy, do světa. Další, o kom se mluví, je samozřejmě Vladimír Coufal. O tom se mluvil už minulý rok o zájmu z Německa. Ten zájem pak nebyl tak velký, jak se o něm psalo. A zmiňuje se taky Lukáš Masopust. A paradoxně, teď ta poslední úplně informace je, že na Lukáše Masopusta přišla konkrétní nabídka z West Hamu United a že je tam potenciální možnost nabídky i na Vladimíra Coufala. Říkám za mě, samozřejmě se Slávě i hned vystřelilo, že je pro priorita postup do ligy mistrů a že pak se můžou buď bavit o nějaký postupak, postup, přestupek, anebo samozřejmě teď by ta nabídka musela být nadstandardní, co jako na máš Součka. Takže já osobně třeba v případě Coufala, který se nepatuje, je podle mě starší ještě než Lukáš Masopust, bych ho pustil už. Mně se zdá, že v Lize teď v té poslední sezóně on si odehraje to svoje. Do obrany výborný, dopředu toho naběhá hodně, ale myslím, že se u něj třeba ztrácí trošku ta produktivita. To je jedna věc. A myslím, že ty výkony k konci sezóny nebyly takový, jako byly třeba na začátku sezóny, v průběhu sezóny u vládi Soufala. A myslím si, že ten by přestup Musím do dokonce se nebojím říct, že by potřeboval už přestup do vyšší soutěže. Má na to věk 27 let, Premier League je oblíbená soutěž. Pokud by to takhle bylo, tak já. A ta nabídka samozřejmě, ale musí, musí mít nějakou výšku, prostě Slávě nemůže prodávat. Jsem se dočet, že cena soufla, by měla být něco mezi 2 a čtyřmi miliony eur, a to je podle mě málo. Slávě musí se snažit vybojovat. Vy... i na tomhle tom poli nemůže se už prostě vzdávat, není to tak malý klub teď aktuálně v Evropě po vlastně 20 milionech eur za Tomáše Součka prostě nemůžeme prodat soufala za 2 miliony eur to nejde takže na tomhle poli se musí zatlačit a já myslím, že se jí to povede jeden z těch dvou hráčů si myslím, že buď teď anebo po výsledku boje o ligu mistrů doufám, že po postupu do ligy mistrů samozřejmě eh, odejdou je dost ke slávi, věnovali jsme se jí docela dost. Pojďme se podívat na Spartu. Na Spartu a ke Spartě nebudu asi úplně teď e, mluvit úplně pozitivně, ale je to určitě věc, která je k zamišlení a o které diskutují sami spartanští fanoušci. A to je vlastně nějaká řekněme Politika přestupů, atmosféra, komunikace, já nevím, jak to nazvat, ale pojďme se podívat teď na několik případů. Pojďme se podívat na. Já vám řeknu tři případy, které teď za poslední půl rok mě osobně vlastně překvapily a překopily samozřejmě celou veřejnost fanoušky napříč v, v, všema týmům, si myslím fanoušky nejenom spartianské fanoušky. Pojďme se podívat na první notoricky známý případ Martina Haška Mladšího. Celá ta situace samozřejmě. Budí hodně otázek, na kterých nebyly odpovědi. E, myslím si, že to prostě není jenom čistě o tom, že Martin Hašek mladší je prostě hajzdý, který si prostě postavil hlavu a vytrucoval si vlastně odchod. Samozřejmě v tu, tu roli svojí hraje, já nechápu, proč on prostě nevydržel. Teď nemá žádný tým on nikam nepřestoupil. On nikde nehraje. Tak já nechápu, co ho tlačilo a co ho domnutilo co donutilo uh, vlastně utíct z té Sparty. K tomu části, k části, tomu útěku se ještě vrátím, ale chtěl bych právě říct tohle. On teď nikde nehraje, nikam nepřestoupil, takže vlastně maximálně trénuje doma. Proč? On nezůstal v té Spartě do konce sezóny, jako třeba Martin Friedek, o kterém se taky zmíním. Proč on aspoň nedohrál tu sezónu? Třeba by přišla nějaká většina nabídka, Sparta by s ní třeba souhlasila za víc peněz a tak dále proč musel odejít prostě na začátku té jako, jarní části, proč nevydržel aspoň do konce. A teď se právě vrátím, jak jsem říkal, k tomuhle tomu odchodu, protože podle mě jeho muselo něco strašně vyštvat. Jo, nikdo se k tomu nevyjadřuje, nikdo to neřekne, nikdo to neřekne rovinu, jo, objevují se tady nějaké hlášky, že e, s ním nikdo nevycházel, že prostě bylo těžký s Martinem Haškem být, ale to jsou všechno takový drby, jedna bába povídala, Sparta to vlastně začala komentovat tím, že Martin Hašek už měl špatné výsledky před, jo, to, to, je, to mi přišlo na Spartě strašně špatně, ta komunikace obecně teď na Spartě, až to jsou, jsou, tam někteří lidé, kterými jsem si myslel, že jsou, jsou jakoby schopní a byli mi sympatický, teď mluvím třeba po Androvi Kasíkovi, tak ale komunikace v těchto těch případech je ve Spartě úplně špatná. Ta informace, jakoby ta komunikace ven k těm fanouškům je špatná. On, vlastně tam byla ta informace, jak on se nedostal na soustředění, Martin Hašek neodjel ne, vlastně s nima do toho, myslím, Španělska nebo kam jeli, nebo Portugalska, to je jedno. A najednou Sparta začala říkat, jak měl špatný výsledky, prostě před, když se sám připravoval, jak se vlastně po Vánocích a po zimě dostal v nehorázně špatném stavu. Tohle ale předtím nikdo neřekl a nebudu začnou vytahovat, až když on se začne takhle, jakoby, to je špatně. To, to je prostě reakce ublíženého dítěte a to von. Já ne, to von. To je špatně. Měli být ticho, tohle neměli vůbec vyndavat Tohle ze Sparty vůbec nemělo být jako oficiální stanovisko. Ano, mohli se tady o tom psát na sociálních sítích, ale tohle ze Sparty nemělo být jako oficiální stanovisko. Tak, tohle byl Martin Hašek. Odešel hráč základní sestavy s výbornou formou, odešel vlastně z, z, ze Sparty Praha. To je jako k zamyšlení proč. Tak druhá osoba, která mě ve Spartě vlastně zarazila, a to byl nebo akce, to byl odchod Martina Flítka. Já věděl, že on nemá vlastně smlouvu, že mu končí teď, ale jakož to byl kapitán ještě před rokem a je to zástupce kapitána, je to širší člen reprezentačního kádru, tak pane bože, já jsem nečekal, že on, když teda nemá žádnou nabídku, že by v té Spartě nezůstal. A on normálně, ale vemte si to, pro mě, já nejsem fanoušek Sparty, ale pro mě byl Martin Friedek vlastně vzor toho Spartiana. On tu Spartu měl podle mě v sobě, měl v srdci. Jako jeden z mála v tom týmu. Je to odchovanec, je to odchovanec Sparty, je to, je to syn prostě legendy Sparty. Jo, mimochodem v tom se to vůbec neliší od, od Martina Haška samozřejmě, pojďte se na to podívat. To jsou synové legend Sparty a děje se tam tohleto. A bez jakýkoliv komunikace, jenom poděkování. Martin Hašek skončil, eh, pardon, Martin Frídek skončil jo, na konci sezóny. Ano, on tam hrál tu sezónu v pohodě a najednou končí. To je hráč, který je, řekněme, v nejlepším fotbalovém věku. Eh, má to budou kupací techniku, říkám, je to člen eh, širšího kádru reprezentace, je to kapitán a zástupce kapitána. Jak se sakra tohle může stát? že bez jakýkoliv nabídky ten hráč skončí zadarmo, aniž by měl kam jít. To je přece, to vůbec nedává smysl. Co se to v té Spartě děje, že ty hráči takhle utíkají? No a poslední hráč, o kterém bych se chtěl zmínit je samozřejmě notoricky známý příklad, který posledníma, hejbe posledníma dnama, a to je Guelor Kanga. O Guelor Kangovi se diskutuje už o tom jeho setrvání, nesetrvání se diskutuje, no řekl bych už rok. No už se tvrdilo, myslím, že před rokem, jestli se nebylo, se dokonce říkalo, že s ním Sparta nepočítá, že bude moc skončit. Najednou se ale zjistilo, že pro tu Spartu a pro ty výkony ten Guelo Kanga je opravdu nepostradatelný. Ať, ať si kdo chce, co chce, říká. Já třeba osobně si myslím, že až moc provokatér a až moc uh, málo brání, i když jako samozřejmě od některých pozic by se to nečekalo tolik, ale když jsem viděl, jak uh, vyklusal některý třeba breaky soupeře tak to si myslím, že by se plno trenérů zváznilo ale na druhou stranu jeho kupací technika je výborná jeho fotbalový myšlení je výborný jeho třeba dárky je výborná a myslím si, že teď Sparta si nemůže dovolit takovýho hráče pustit a pokud je zase opět, jo, bavíme se o nějaký komunikaci komunikace nula a jediný info, který vlastně se teď dostalo ven, je jenom z Kangova Instagramu, kde ona story zdává nějaký různé útržky a nějaké e, částeční informace. Ale zase hráč, a jestli je pravda, samozřejmě pravda, to být nemusí. To neříkám a nechci, nechtěl bych to nějak, e, jako, že to je pravda, a to určitě ne, je to, je to diskuze, jenom se o tom bavíme. Ale pokud by byla pravda to, že ní, pro ně byl problém ten ta délka toho kontraktu, tak je to směšný, Oni měli hráče, který byl nejproduktivnější v téhle sezóně. Moc dobře to věděli, dal plno golů, asistenci 12, golů, jestli se nepletu. Eee, tak e, jak si můžu nechat takového hráče ujít? Jako se pravda, že to jenom v tý kontraktu. Když ještě před, já nevím, tady třema rokama si tady platili eee, Kaju, platili si tady, já nevím, Biabianyho tyhle ty hráče Ben Chaima, který prostě všichni měli drahé smlouvy a prostě dojeli si to v té Spartě až do konce skoro, tak jako teď jsou pryč. Těm hráčům předtím se sypaly peníze a najednou tady někdo Kangovi nechce prodloužit smlouvu na víc let. Jo, na tři roky, co by jako... Já to nechápu. Tohle to fakt nechápu. Pokud Sparta chce se dotáhnout na, na Plzeň a na Slávy, tak minimálně tyhle tři případy Hašek, Frídek a teď Kanga, mě osobně naznačují, že tam je něco strašně špatně a že dokud si tyhle ty věci nesrovnají, tak se prostě ty Plzni a ty Slávy nepřiblížej. Jo, teď samozřejmě další věc. Hansko, fanoušci prosej prostě, ale já bych se chtěl vrátit jakoby o rok dřív, jak si sakra někdo mohl zařídit hostování Hanska s tou vlastně e, částkou na odkup, když moc dobře věděli už v té době, že jí nezaplatí, My vysvětlete, kdo tohle to udělá? Proč toho hráče berou na hostování? Já to nechápu. Tohle to, tohle to mi opravdu hlava nebere. Já myslím si, že to nejsem sám. Že tohle to musí být většina spartianských fanoušků. A vůbec fanoušků, co včas sledují český formá, potažmo československý, vzhledem národnosti Davida Hanska. Ale tohle přece, jako nezlobě jsem měl tohle demence já si vezmu hráče na hostování, dám si tam doložku, že je tam možný vlastně odkup a mám tam částku, kterou už jim dopředu nej nezaplatím. No to je demence a tam se stal problém. Teď Sparta namlsala všechny své fanoušky, respektive ty výkony Davida Hanska na druhé půlce nebo dokonce v poslední čtvrtce. Za mě Hansko se ukázal až v poslední čtvrtce sezóny. Jo, ten začátek měl hodně špatný, řekl bych. Uh, tak ten konec vlastně fanoušky namlsal, Sparta fanoušky namlsal a pak řekla fuck off, toho vám nekoupíme, je drahej. No, tak to je přece dementní tohle. tohle je fakt dementní, tohle nechápu. Tohle teď se spekuluje, že Sparta kupuje, otázka je teda, jak je to pravda. Ondřej Čelusku, vlastně já nevkus repetu, 28, 29 let, dva roky ve Slávii, odchované z Lína, uh, Ondřej Čeluska mi vždycky přišel jako sympatiák, uh, ale zároveň je to potřeba říct, že to je prostě tvrdý typ stopera a myslím si, nemám ho nastudovanýho, takže se omlouvám dopředu, ale působí na mě, když jsem ho viděl v zápasech reprezentace, jako neúplně technicky zdatný stoper. To znamená skvělý havičkář, skvělý tělo, vlastně silný, je to na něm vidět ale myslím si, že ta technika, viděl jsem to párkrát, nebude na, na, vysoký úrovni. Rozhodně ne, třeba ani na úrovni Davida Hanska, kde se mi zdálo, že ta technika naopak, oproti třeba jiným zase vlastnostem, je, je, dobrá, je nadstandardní. Tak, to bylo, to bylo ke Spartě. Pojďme se podívat na Plzeň. Na Plzeň v Plzni asi nebudu ztrácet tolik času, jako u předešlých dvou, pražských týmů, ale na začátek bych chtěl vlastně pochválit jednu věc. Je začátek sezóny a oni vlastně kromě Balouvy, který ho dokupovali vlastně nebo potvrzovali, které ho potvrzovali až teď, včera, myslím, tak oni zase mají všechny posily ještě před začátkem přípravy. To je už po třetí nebo po čtvrtý za sebou, co Plzeň má všechny posily ještě před začátkem přípravy. To je jediný, z mého nebo ne jediný, ale hlavní, co bych chtěl pochválit na Plzni, protože oni tohle dělají prostě dobře, oni se připravují dopředu, oni si ten domácí úkol prostě poctivě udělají dopředu a nedodělávají si ten úkol až těsně před zvoněním. Jo? Jo, mají vlastně ty dva Slováky, teď nevím přesně, jak se mnou Kačar a ať mi vypadlo to druhý jméno, mají, vlastně teď dokoupili balou, takže vlastně Mihálika prodloužili, nebo jak takhle uplatnili obsy na přestup. Takže oni mají vlastně celý ten tým připravený už před začátkem přípravy, což je prostě pecka a mají to takhle pravidelně. A co se mi líbí? Co se týká Plzně a její formy, já jsem na to strašně zvědavý ten, ta sezona, vlastně ta půl pod Adrianem Gulou byla, byla, řekněme, výborná. Jasně, oni tlačili na Slávy, doháněli a vlastně vyvíjeli velký tlak na Slávy. Ty výsledky měly ve směs nad standardní bych řek, až na utkání pohárový se Spartou a až pak na obě utkání vlastně na Slávy. A což na, právě ukazuje, že možná s těma silnějšíma týmama opravdu ta Plzeň ještě nebo aspoň pod tím Adriánem Gulou, měla problémy a uvidíme, jak to bude teď v nadcházející sezóně já jsem vlastně na Plzeň zvědavej, protože tam vlastně vlastně přišel ještě nezmínil jsem hypše z Liberce, odchovanec party zazněla na Twitteru zajímavá polemika bylo to o jedno z redaktorů sportu teď nevím, jestli to byl pan Podroužek nebo konečný, to je jedno Zajímavá polemika o tom, že vlastně Sparta schání stopéra a schání samozřejmě za flítka, teď levého obránce a její odchovanci, který si řekněme si na rovinu, jsou na standardní hráči v Lize a pořád ještě v dobrém věku. Jdou do jejich konkurencí, to znamená do Slavě a do Plzně. A to je opravdu něco, co je, co je pořád k zamyšlení. Já mám pár kamarádů ze Sparty a do teďka se podívou nad tím, proč vlastně ve Spartě nehraje Brabec a proč dělá kapitána vlastně v konkurenční Plzni. I když on sám řekl, že do se ním měl zájem takže Sparta ho tenkrát nechtěla. Samozřejmě měla Káju, v té době měla, myslím, Radakoviče ještě pořád a, a má ho, ten se vrátí z hostování, jsem zvědavý, co se s ním stane. Takže to je, vlastně jsme se vrátili před Plzeň obloukem ke Spartě. Ale chtěl jsem říct vlastně, že ještě tam Matěj Hybš, Uh, takže tady bude tlačit na samozřejmě na Davida Limberského, který už 36, ale prodloužil ještě smlouvu, takže uvidíme. Plzni m, nemám asi nic dalšího, co říct, jsem zvědavý, jak to vyřeší s útočníkama, protože vlastně víme, o tom, Kremenčík je půl roku pryč. David Bogel díky rasistickým pokřikům několikrát naznačil, vyhrozil, že z České ligy má chuť odejít, uvidíme, jak to bude. Pak je tam vlastně uh, chorý, což není můj oblíbenec, ale myslím si, že asi hodně, hodně lidí, to není úplný oblíbenec, ale měli by pravděpodobně dostat asi víc prostoru teď. Uh, takže jsem zvědavý, uh, jak se to sestaví v Plzni a uvidíme. Uvidíme. Plzeň určitě, myslím si, že je úplně jasný, že se Plzeň bude opět hrát nahoře. Myslím si, že Slávě bude hrát nahoře. A Sparta samozřejmě bych chtěl, aby doplnila tu trojku a bojovala rovnoceně s tou Sláví a s tou Plzní o ty přední místa. A pokud si podle mě nevyřeší tyhle ty interní problémy, tak tohle to prostě je primární. Zameďte si prostě nejdřív doma a potom můžete, já nevím, vyrazit ven. Jo, přesně takhle to asi je. Tak, to jsme probrali vlastně tu první e, trojku, která o které se mluví nejvíc. E, nechtěl bych zapomenout na další týmy, proto se lehce ještě zmíním o Liberci, i když o něm jsem už mluvil. Pavel Hovty řekl, že se nebojí těch odchodů a že postaví znova silný tým, takže věřím tomu, že Pavel Hovtyř se vůbec toho nebojí. Podle mě on se na to dívá realisticky, jo. pojďte se na to podívat. Oni mu vzali, ve Slávě, mě, ze Slávy, tam měl, Balutu, byl tam Musa, který pak odešel v půlce, byl tam vlastně Kuchta, který ho koupili, ale byl tam Hromada ještě. Jo, a ty hráči odešli. Teď vlastně ještě dne nákup Malinského, Karafiát, ale karafiat, kdyby nešel do Slávy, jak by šel prostě někam jinam, končila mu smlouva. Odešlo mu opravdu nějakých, já nevím, 5-6 týmů základní sestavy, ale on vůbec nějaký scény nebrečí, jo, prostě bere to, jak to je ví, že pan Karel je businessman, pro ně jsou důležitý nechci říkat důležitější peníze než ten tým, ale, ale vede to prostě jako firmu a vede to si myslím ten Liberec dobře, protože tam se tři hráči točí, on vydělává a ten tým hraje pořád vlastně až na nějaký výjimky nahoře a teď, když jsem to pochopil správně ze Slávy tam zase bude Matoušek bude tam e, Jugas, bude tam Daniel Kosek jako alternace na levý, levý obránce levý záložník, možná se tam vrátí Beran nějaký hostování ze Sparty by měli být Liberci, jestli se nepletu. To znamená, ten Liberec určitě opět postaví uh, slušný tým. Tady bych se chtěl zastavit, ještě nezmiňoval jsem to ani, se jsem mluvil o Slávě, budu to zmiňovat teď, i když se jedná o kmenový hráče Slávy, a to je Kuba Jugas. Kuba Jugas mě je strašně sympatický, ale myslím si, že na Slávy, prostě v tom, jak je Slávy teď nastavená, tak nemá. A já nechápu teď, proč on jde znova na hostování. No má ten hráč už má jít na přestup. Jako Podle mě to není, e, není to hodný e, toho vlastně té osobnosti, jaký Kuba Jugaso vyhojá na 28 letech, tahat pohostování. Takže tohle bylo ke Kuba Jugasovi. Pojďme spojit ještě na Jablonec. Jablonec posílil taky zajímavě. Jablonec posílil tam e, Robert Hrubý, bývalý slavista v e, Ostravě před rokem, bych řekl, ještě. Táho, on dělal kapitána, velmi co dobrý hráč, dost do zálohy bych řekl, tak nevím proč pod trenérem Kozlem vlastně trošku upad a teď vlastně se jde oživit do Jablonce, podle mě velmi, dobrý přestup. Pilař. Pilař vlastně vysvobozen z Olomouce bych tak nějak řekl, protože tam prostě spojení Olomouc a Pilař nebylo dobrý, ta alchymie tam prostě nebyla, láska tam nebyla, nezajistřilo to mezi, tě, mezi vlastně těmi malé subjektama. A teď je Pilář v Jablonci a já myslím, že Pilář má pořád co říct v České lize, pokud dostane, bude zdravý a bude dostávat prostor, což si myslím, že dostávat bude, tak si myslím, že pomůže Jablonci a žena ještě ukáže lize. Samozřejmě Ivan Šranc z Budějovic, pojedu jsem mu i poslední sezóny v Budějovicích, stejně jako celým Budějovicím, tak samozřejmě i on si řekl o přestup a uvidíme, jak on se prosadí v Jablonci. Takže Jablonec si myslím, že opět bude nahoře také. Jako vlastně ještě Kuba podaný, pokud se nepletu, přestoupil do Jablonce. Teď to říkám všechno z hlavy, nemám u sebe nic, ale ano, ještě jako podaný přestoupil z Dukly do Jablonce a to je vlastně podle mě taky na standardní hráč. Výborná kopací technika, na levýho beka, výborný hráč s hodně zkušenostma. Takže Jablonec podle mě bude stejně jako v předchozí sezóně hrát nahoře, což si už teď dopředu můžeme říct a můžeme se skoro i vsadit, že ta první pětka bude prostě podobná jako minulý rok. Prostě bude tam Slávě, bude tam Plzeň, bude tam Sparta, bude tam Liberec a bude tam Jablonec. Já si myslím, že to takhle skončí, se dívám na ty přestupy. muselo by se stát, musel by vystřelit někdo jiný, eh, tak si myslím, že to takhle bude. O dalších týmech, která se nebudu, nebudu vyjadřovat, ještě bych chtěl poslední slovo, trošku takový rozšířenější, říct o tom zakončení soutěže. Za prvý já nejsem fanda nadstavby. Ta nadstavba mě, mě se prostě nelíbí, nevím proč, ale nejsem toho fanda. A proto, když se ještě před dohráním těch posledních kol v té sestupové nebo o o udržení, v té části v skupině o udržení, tak než se tam vlastně dohrali ty kola, když bylo určený, že vlastně postoupí, že se nebude hrát baráž a že vlastně postoupí, spadne jeden, to je poslední z ligy a postoupí tři a příští rok bude teda 18 týmu a nebude se příští rok hrát vlastně žádná nadstavba, protože jelikož bude 18 týmů, bude 34 zápasů, což je dost, což v podstatě odpovídá, odpovídá těm pěti na, na, na stavbě na Tak já jsem s tímhle byl docela happy, podle mě to bylo nejlepší řešení, jaký šlo udělat. Jeden tým spadne, postoupí tři, dá se možnost teda nějakým dalším týmům. Je tam vlastně bylo tam Brno, Dukla a samozřejmě první pan v Pardubice. Tohle řešení se mi zdálo jako nejlepší a takhle to podle mě mělo zůstat. No a co se prostě stalo, víme všichni. Jeden nakažený v Opavě, ukončení soutěže, nikdo nespadne z první ligy postoupí jenom dva. A tady bych chtěl říct, a samozřejmě já už tohle to chtěl říct ještě dřív, než se stalo to, co se stalo, a to, že Opava vlastně půjde k disciplinární komisi za ovlivnění vlastně soutěže a hrozí jim tam, co jsem čet, až milion korun pokuta a, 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 a až 15 korun, 15, 15 korun. To by bylo docela dobrý, si myslím, kdyby jim hrozilo 15 korun. A hrozí jim odešet 15 bodů, což by bylo jako, si myslím, smrtelný. Ale já chci říct to, že k tomuhle vlastně teoreticky ani muselo dojít. ta opava si to prostě měla pohlídat. Zbývaly dva zápasy, dva blbý zápasy. To si měli pohlídat, měla se ta soutěž dohrát. Řekněme si to jinak. Itálie, evropský ohnisko koronaviru, prostě na začátku a do dlouhé době, hodně mrtvých, hodně nakažených. Ta soutěž se dohrála. Ta soutěž se dohrála bez nějakého koronavir, koronavirového Eh, koronavirový aféry. Španělsko to samý vedle, taky s tím měli velký problémy, soutěž se dohrála. Já nevím, proč prostě si nemohli v té opavě na to dát pozor, dobře to věděli. A já říkám za sebe na rovinu, jako za tohle, já bych jenom je šoupnul rovnou do té druhé ligy. Abych je do té druhé ligy a vzal bych prostě tu duklu. Ač mám opavu jako tým rád, je mi sympatický, myslím, že ne, v některých fázích v sezony sezóny nehrál špatný fotbal, tak za tohle tohle si prostě měli pohlídat. Tohle je špatně, to si měli pohlídat. Za mě, uvidíme, jak to dopadne, samozřejmě do druhé ligy je nepošlou, to se nestane, ale za mě prostě ten bodový odečet prostě tam bude muset být a i finanční posíl tam bude muset být, protože tenhle tým za tohle, co udělal a za tohle, jak ovlivnil vlastně tu, tu, tu soutěž, tak vlastně poškodil, jako řekněme, že ho nehráli se zápasy další, jo, tak určitý ubytky peněz tam ještě určitě mohly být, televizní práva a tak dále, nevím, jak je to nastavený, to teď říkám z vody, ale jako určitý ovlivnění to bylo. Tak, tohle to bylo všechno, nebudu už tady více zdržovat, Doufám, že vás moje názory zajímaly, doufám, že to mohlo být i přínosný, že jste dozvěděli něco nového. Pokud by vás zajímalo něco jiného, dejte mi vědět do komentáří a já se pokusím zase za týden přijít z další částí podcastu na téma český fotbal, české fotbalové týmy, ale i třeba český hráči, kteří se působí v zahraničí, obecně se zajím zajímavostmi z fotbalu tak se mějte sportu zdar a fotbalu zvlášť. Nazdar!